Tak já vás zdravím tady z duplexu, kde za chvilku proběhne můj večer, konec léta s Terminátorem. Já jsem ready, black and red, černo-červeným. Doufám, že i vy dorazíte na můj první face-to-face trash talk s Marpem. Já jsem vlastně sliboval, že začneme v 5 hodin. Rád, že se tady všichni snažíme, aby vás to bavilo co nejvíc, aby všechno bylo co nejlepší. Tak jsme měli hodně práce, tak mám menší zpoždění, zase se omlouvám. Tady za mnou vzadu celý tým pracuje na tom, abyste tady měli co největší pohodlí, protože lístků zmizelo hrozně moc a nejsou tady úplně, jak vidíte, velký prostory, abyste se sem všichni vešli. Takže my non-stop makáme, tak se ještě jednou omlouvám za zpoždění. Možná projedem pár rychlejch otázek, jestli tady nějaký jsou, protože celý tenhle večer i ten živák dělám, asi půjdu ven, protože mě tady spouštějí nějaký zkoušky. Dělám to celý večer ve spolupráci s eSportem, samozřejmě s Duplexem, takže i tenhle živák, jako vždy, samozřejmě Němcem, abych do toho takhle nekoukal, tak on mi bude číst nějaký otázky. Máme tam nějakou otázku na dnešní večer? Jak jsi na tom s rukou? Jak jsem na tom s rukou? To se všechno dozvíte tady, o tom ten večer taky hodně je. Pokud dorazíte, tak se všechno dozvíte, jak jsem na tom s rukou, kdy bude ten datum s Marpem, nebo kdy vůbec bude můj další zápas. A pokud nemůžete dorazit, tak to můžete živě sledovat na eSport.cz, můžete celou akci sledovat živě, ale naživo je to, myslím, mnohem lepší, tady strašně krásně, to Praha je přesně krásná. Co tam máme dál? Dnes bez ortézy, tak já vypadá mám, to tak. Já mám ortézu pod sakem. Já jsem si od Bernhardtu nechal sako ušít na míru s jedním rukávem trošku větším. Mám jednu ruku dlouhou, tak jeden rukáv mě udělali trošku širší, aby se mě ortéza pod to vešlo. Ještě nemůžu blbnout. Minimálně 6 týdnů tu ortézu musím mít nasazenou. Takže poslouchám. Tentokrát jsem se poučil, doktory, poslouchám. Je to teprve třetí týden od operace, takže ortézu mám samozřejmě nasazenou. Tak je to takový vtipný dotaz. Proč konec léta s Terminátorem, to se půjdeš zazimovat? Já se zazimovat nepůjdu, ale léto nám končí a začne nám těžká příprava. A léto je pryč a je hodně jako kdyby akcí na ukončení léta jsem zaregistroval, jsou po celé republice, tak proč ne konec léta s Terminátorem, proč ne? Bude se dát koupit oblek KTV? KTV oblek vám ušijou v jakýchkoliv barvách, na jakoukoliv míru. V Bernhardtu mi šijou zlatý, světský, černo, červený, jaký chcete, co se vám líbí, to vám udělej. Budeš mít slona? Slona budu mít určitě, akorát ještě nevím kdy. Musím Lele vysvětlit, že se budeme muset stěhovat. Se mě bude ptát proč, tak protože chci velblouda, kamila, slona, koně, hata, titlu a tak dále. Máme moc malou zahradu, takže tam se nám nevejdou. Ale do té doby ještě budu muset zmlátit pár nějakých disco zápasníků, udělat nějaký manifajty, abych si tu větší zahradu mohl dovolit. Co říkáš na dnešní zápas Patrika Kincla v KSV? Tak myslím si, že je to další známka toho, jak český MMA je na obrovské světové úrovni. KSV je vlastně jedna z největších evropských organizací, to bez diskuzí. A všichni víte, že Patrika Kincla nemám rád a že osobně si myslím, že je to idiot, ale budu mu dneska fandit. Budu mu fandit, protože pokud vyhraje, tak je to obrovská reprezentace pro celý československý MMA, co se tady snažíme budovat. Máme skoro Jirku Procházku v titulovém zápase, Patrika Kincla v titulovém zápase. Je to obrovská čest v tom MMA, takže ješitnost v těchto případech jde u mě stranou. A rozhodně mu budu fandit, když to možná někteří nemyslí, ale myslím si, že mít, že každý titul, každý pás, prostě to československý MMA v podvědomí světovým posouvá prostě nás dál. Takže já doufám, že to urve a sám noc s Terminátorem budu chtít vlastně ukončit tak, abych zápas mohl sledovat, já se na to těším. Fandit mu budu a mít na svém skalpu porážku šampiona KSW, to taky není špatný, ne? Lidi se ptají, jestli jsi už natěšený, tak to už je asi i vidět. Víš? Tak já jsem určitě natěšený, protože setkání s fanoušky je vždycky taková moje odměna. Já jsem dneska byl dřít, makat, dal jsem si 20krát schody, dneska jsem dřel, abych se
A za odměnu mám to setkání s těmi fanoušky, protože to je můj motor, to je ta moje síla, o tom tady dneska budu mluvit. To je ta moje síla, proč to vlastně ještě pořád dělám. Já už jsem v kombatovém sportu přes 30 let a ty fanoušci a ta, když jsem viděl, jak rychle vystřelili lístky na ten dnešní večer, jaký o to byl zájem, tak to je přesně to, co mě strašně, strašně tlačí dopředu. Díky vám. Jestli se opřeš roku do Marpa dneska? Tak já si myslím, že každý dostane to, co si zaslouží, uvidíme. Uvidíme, co bude říkat, uvidíme, jak to myslí vážně. Já si myslím, že oba k tomu řekneme svůj názor a oba hlavně řekneme tak, jak to je. Já si myslím, že trash talk bude zajímavý. Marpo má tu hubu celkem prořízlou, tak já si taky nenechám nic líbit, tak to sledujte. Dotaz ještě dám na jiné téma, a to je Makhmuradov, co říkáš, přece jenom si ještě se k tomu nevyjadřoval. Makhmuradov, ta jeho prohra mě strašně mrzí a myslím si, že jeho taky, já jsem se s ním o tom bavil, protože to se někdy stává, když jste v té nejlepší formě. Já jsem Macha v téhle formě nikdy neviděl. On mě říká, brácho, kdybych věděl, že jsem jeden trénink vynechal, že jsem mě vychlastal nebo něco, tak si to vyčítám, ale já si nemám co vyčítat. Já jsem říkal plný souhlas. Zaprvé v tom zápase byl lepší, tady je vidět, že to MMA tam stačí, byste udělali jednu chybu a prostě jste out, to se někdy stává, strašně mě to mrzí. A když jsem viděl tyho tréninky, já jsem od něj byl tak bitý, já vím, že jsem nebyl úplně v nejlepší formě s urvaným tricepsem, ale já si myslím, že Mach byl v té nejlepší formě. Já jsem měl rozbitý ksich, on fakt měl bomby, měl fízu a jako velice špatně se proti němu spárovalo. V této přípravě já jsem osobně si myslel, abych na něj vsadil všechny peníze, co mám, že tam šel neporazitelný, ale stalo se prostě. Někdy to tak je. Někdy, když máte zranění, vás provázejí, tak vyšvihnete takový zápas, jaký ani nečekáte. A to doufám, že čeká mě po tomhle zranění. Ale se dá dělat, prostě je rozjetý vlak, nezastavujeme, jedeme dál. Mach v příštím zápase se vrátí. Já si ani nemyslím, že o to hladovější. Já jsem mu říkal, ty se nemůžeš vrátit hladovější, protože takovou přípravu, jakou jsi měl, to se jenom těžko bude porážet. Prostě jenom to chce občas trošku toho štěstíčka, trefit se malinko dřív. Dva poslední dotazy a jeden vzkaz. První je takový provokativní, konec spolupráce s Goldfingers? To není pravda, konec spolupráce s Goldfingers. My tam vlastně máme oficiální afterparty dneska v Goldfingers. Goldfingers je pořád můj domovní klub. To, co chystáme, tak se vlastně bude slavit až tam, protože dneska na té tiskovce chystáme jedno velké překvapení, s tím souvisí ta černo-červená. Takže potom to jdeme slavit do Goldfingers, akorát, že jsme dneska potřebovali začít dřív z mnoha důvodů, i proto, že chci vidět ten KSW titulový zápas a tak dále a tak dále. Tak v duplexu otvírají malinko dřív, máme tady trošku víc prostoru, protože opravdu byl zájem o ty lístky, takže se sem malinko líp vejdem a potom budeme pokračovat dál. Oficiální afterparty je v Goldfingers. Já těch sponzorů mám pár, ale všichni se mnou jako kdyby držej. A málo kdy ty spolupráce končí. Prostě já, když s někým začnu spolupracovat, tak je to nadlouho. Já je neměním. Já jsem věrný jak pes a v Goldfingers. Goldfingers is my home. Vím, že se tam sice Attila jednou naves, ale Goldfingers je stále a vždy bude my home. Už se ozval Mariánek? Cashby. Když jsme se bavili o tom slonovi a větší zahradě, nějakých těch 10 milionů, co Mariánek nabízel, to by se celkem hodilo. To si myslím, že by byl krásný výběh pro našeho Bimba, pro malý sluně, ale zatím se bohužel neozval. Já ho klidně zmlátím i za půlku. Tak a poslední, to je vzkaz. Karle, uzdravte se hlavně, držte se, jste borec. Píše Jar Svarozic. Děkuju moc krát za tenhle ten vzkaz, za všechny vaše podporné zprávy, proto stále takhle makáme, je to, co mě žene dopředu. Teďka už jdu ale makat, připravovat pro všechny ty, co sem dneska přijdou. A pokud nepřijdete, sledujte to na eSportu.cz. Děkuju, mějte se. Vyžerou první. Os.